Nad odpočívkou už borovice víceméně nerostou, jen tu a tam, maximálně nějaké zakrslé borové jehličňany mezi stejně zakrslými duby. Na zdejších dubech se rodí duběnky, na které zde nasedají motýly při kladení potomstva, tedy vajíček, a kterýchto motýlů je zde na biokovu nepřeberné množství druhů. Někteří se po vylíhnutí červů z larvy zavrtávají do duběnky a vyžerou je. Takže původní zelená duběnka zežloutne a zhnědne, uschne a potom spadne na zem. A ze země ji místní obyvatelé sbírají a vyrábí z nich šperky a různé ozdoby, které občas turisté vidí na stáncích na pobřeží. Tuto informaci s duběnkami jsem vyčerpal v autobusu od paní průvodkyně, kde říkala dokonce přesné údaje, z čeho ty larvy pochází, ale osazenstvo autobusu nečeského původu to vůbec nezajímalo, tak se mezi sebou bavili svými jazyky. A v podstatě rušili tak, že nebylo průvodkyni rozumět. Z některých duběnek se dělal inkoust, říká se, že Marco Polo právě své spisy měl napsané. A my jsme teď měli před chvíličkou po levé straně Hostinec. A to místo, kde je ten Hostinec, ta Biokova. No a tyto vrata Biokova jsou taky takovou teplotní hranicí, protože my tady máme na Biokovu dvě vodny. Domníváme se proto, že tyhle ty vícejazyčné výlety je sice ohromný biznis pro chorvatské cestovní nebo zájezdové kanceláře a jejich zaměstnance, ale jejich zákazníci s jazykovou mutací, jako mají autobuse průvodci, se musí tak jak tak minout. A je-li navíc průvodcům i nepříjemné, že si je někdo někde venku natáčí, kde je nikdo neruší při jejich odborném výkladu, potom je ovšem otázka, proč ti turističtí zákazníci tu vlastně jsou, když by stačilo, aby zákazníci zůstali po zaplacení dole a průvodci si říkali odborné věci sami sobě, když je jim tak nepříjemné chodit do práce a povídat fakta lidem. Tato oblast Biokova je jednoznačně nejchladnější z celého Chorvatska. Pokud je dole, u moře, například kolem 8 stupňů, tak zde nahoře je například i minus 15. Rekord na vrcholcích Biokova je minus 28 stupňů. V zimě leží na Biokovu 1 až 1,5 metru sněhu, ale opět rekord je 5,5 metru sněhu. Opět nikam voda neodteče, nýbrž voda se vpije do skal. Do 60. let minulého století se na Biokovu obyvatelstvo živilo hlavně pastevectvím, kdy zde bačové, ale i celé rodiny, bydleli dlouhé měsíce. Bydleli v domech stavěných suchou cestou, tedy bez malty. Přes nedostatek úrodné půdy, silný studený vítr bora a dlouhé sněhové zimy zde byli přítomní lidé již před tisíci lety. O ilirských osídleních svědčí kamenné mohyly, pastýřské příbytky a ohrady, studny a prohlubně. Pěstovalo se zde také obilí a dodnes oblíbené biokovské brambory, které zde se místy pěstují dodnes. Voda pro zvířata se zhromažďovala v prohlubinách a jamkách, které se přírodně vytvořily již v citovaných škrapech. Od zvířat se to posléze naučili lidé chodit do škrapů pro vodu a udržovat si je. Později začali budovat studny, ale spíš jako nádrže. V 60. letech Biokovo postihlo hodně silné zemětřesení. Tato obydlí většinou byla zničena. Vláda sice vydala peníze na jejich obnovu, ale vzhledem k začátku turistické revoluce se obyvatelstvo přesunulo k moři, zde si postavilo nové domy a začali pečovat o dvounohé turistické ovečky. Zůstali zde nahoře z původních obydlí jen torza. Dobytek byl přesunutý nám do Středozemí, odkud je přístup zdaleka netak dramatický jako od moře,
A tak se to zde stalo rájem pro kamzíky, antilopy, muflony, lišky, kuny, šakaly, ale jsou zde dva druhy škorpionů, dva druhy ještěrek, mloků a mnoho druhů motýlů, kolem 100 druhů ptáků, včetně orla skalního a bělohlavého. Žije zde také 14 druhů hadů. Nejnebezpečnější je zmije, po jím uštknutí máte tak jen 2 hodiny k tomu, abyste dostali od lékaře injekci proti jejímu uštknutí. Pokud toho lékaře nemáte zrovna s tou injekcí sebou. Ale i zmiji trvá 14 dní, než opět získá svou obranou látku. Nyní jsme přijížděli ke zříceným původním obydlím, které tu vlevo ve směru jízdy jako trosky zůstaly po zmíněném zemětřesení. Jeli jsme ve výšce 1200 metrů, v podstatě nad městem Tučepy, které chvílemi dole prokukovalo díky velmi dobré viditelnosti. Ta ovšem je spíše výjimkou než pravidlem. Částečně to ovlivněno i solí, která se dostává do vzduchu prouděním větru nad hladinou moře. Ale také uvidíme pěkně z vrchu směrem k moři, jak hory spadají strmými, na první pohled úplně holými vápencovými skalami k pobřeží. Bylo nám líto, abychom vám okolí neukázali i přes roztřepanost nahrávky, protože mnozí se sem ani nedostanou a když se obraz nebude třepat, tak také nebudou k vidění tyto nádherné pohledy. Takže komu se to nelíbí, nemusí se dívat. Velikou předností Biokova je jeho mimořádně dobrá dostupnost dopravními prostředky a poměrně snadný přístup, byť určený spíše pro zkušenější, fyzicky zdatné turisty. Až na nejvyšší bod, na Svetí Jure, vede úzká asfaltová biokovská silnice. V roce 1979, kdy byla budována televizní věž, byla stará cesta zrekonstruována, vyasfaltována a rozšířena a je až na malé úseky ve velmi dobrém stavu a je opatřena až na některá místa ve střední části s vodidly. Používá se pro individuální jízdu autem nebo na kolech. Po krátké ukázce, jak bylo průvodkyní paní Markétě v autobuse rozumět, jsme přijeli na druhé naše zastavení do opravené usedlosti, nebo spíše agenturní základní nahřebení Biokova, kde ve volné přírodě již roste alpinská květena a rostlinstvo. Sledujeme, že zdejší hospodářství na tomto ranči či usedlosti bylo hodně od dříně a potu. Obhospodařované plochy byly ovšem miniaturní, často jen 5 nebo 6 metrů čtverečních a jsou ještě stupňovitě uspořádané. Jsou tedy výsledkem obrovské dřiny zdejších obyvatel, kteří po staletí chránili tuto trochu orné prsti v závrtech a na polích zítkami zvanými gromače. Byly zde i ukázky zblízka jakýchsi přírodních vodních nádrží nebo jam, zvaných kamenice, ve zdejším vápenci. Kamenice jsou přirozenou zásobárnou vody dříve i pro obyvatelstvo a dobytek té, které zdejší usedlosti. Kamenic, nebo i jinak zvaných dinárů, bylo v okolí však více. Kamenice však vznikaly po tisíce let a prohlubovaly se díky procesu oxidace a rozpustnosti vápence ve vodě. Proces je však velmi pomalý, zatímco voda se tu doplňovala při deštích nebo jarních táních sněhu. Ve zdejších kamenech byly také fosílie, ale i střípky diamantů. Zde na Biokovu je dodnes tak čisté prostředí, že zdejší voda je podávána i jako kojenecká.
pocit, nemá to žádnou hodnotu, ale hezky to svítí, hezky se to třpití a proto jsme to takhle tady dali, protože si opravdu děti mysleli, že to sbírá jakoby biokovský diamanty. Nebudu vám vysvětlovat... Jen v malých kamenných nádržkách však žijí brouci, larvy a jiný drobný hnis a živočichové, kteří se například požírají i mezi sebou. Agentura zde hostí turisty různým pečivem, například rakiolitem, což jsou jakési plněné koláče ke kávě. Při výkladu paní Markéty opět očividně zdejší Poláky to vůbec nezajímalo, tak se bavili natolik nahlas, že paní Markétě nebylo mnoho rozumět ani zde ve volné přírodě, natož v autobusu. Как же это? Там, где?